Do týdenního programu, který byl ve dnech 17. až 23. března v Pryznicových léčebných lázních v Jeseníku, věnovaný Týdnu vody, přispěli se svým tanečně divadelním představením Pohádky psané vodou také děti z Klášterecké základní umělecké školy. Maňáskové divadlo zahrál spolek Mamavis. V galerii Kryt je k vidění výstava ve spolupráci s Židovským muzeem v Praze. Výstavu s názvem Motýla jsem tu neviděl, která prostřednictvím dochovaných dětských kreseb přibližuje svět těch nejmenších, kteří se během druhé světové války stali vězni v terezínském ghettu. Sbírka dětských kreseb, která vznikla v období necelých 2 let, 1942 až 1944, je nejrozsáhlejší na světě. Čítá na 4500 prací. Kresby jsou k vidění do 26. května.